Záchranáři Jihomoravského kraje každoročně měří své síly v kvalifikaci na mezinárodní soutěž Rally Ravies, která se vždy v létě koná v Jeseníkách. Přesah této soutěže můžeme hledat hned v několika ohledech. Záchranáři si jednak prověří své dosavadní dovednosti, současně se ale dostávají i do situací, ve kterých se dosud neocitli, a tak mají možnost přiučit se i něčemu novému. Všechno tam je reálné, figurant je namaskovaný a hraje tu danou situaci dokonce. Určitým způsobem je to hra, takže třeba když posádka chce vědět nějaké objektivní hodnoty, třeba krevní tlak nebo podobně, tak ho začne měřit a rozhodčí v danou chvíli řekne, jaký ten tlak ten konkrétní pacient má. Soutěží se v 6 disciplínách, posádky jsou 3členné, ve složení 2 záchranáři a lékař nebo 2 záchranáři a dispečer. Ačkoliv jsou kompetence takto různě sestavených družstev odlišné, soutěží v naprosto totožných úkolech. Rozhodčí pak posuzují jejich výkony na základě příslušných parametrů. Na těch soutěžích se hodnotí jednak rychlost, na každý ten úkol je stanovený určitý časový limit. Další, co se hodnotí, je postup té posádky, většinou jako kdyby diagnostika, vyšetření toho pacienta a následně terapie a směřování toho pacienta na cílového zdravotnického zařízení. A vlastně další body mají ještě figuranti, který hodnotí subjektivní pocit při tom ošetřování. I když se nejedná o realitu, všechny záchranné posádky musí ke svým fiktivním pacientům přistupovat s maximální ostražitostí a věnovat pozornost každému detailu. Ve stresu a schonu, který často soutěžní figuranti vytvářeli s velkou chutí a nasazením, by tak záchranáři mohli přehlédnout důležitý detail. Ten by je pak v soutěži stál ztrátu bodu a při skutečném zásahu třeba i lidský život. Je faktem, že je to trošku malinko takové problematičtější při té organizaci tady toho snímání vlastně těch jednotlivých dat, protože většinou to máme na přístrojích nebo nám to něco z toho říkávají naši příbuzní. Tady musíme spojit trošku větší pozornost ještě tady k té logistice, bych řekl, toho celého vyšetřování pacienta. Obecně dáno v medicíně je ten problém, že každá situace je ojedinělá, takže se těžko co dá srovnávat. Někde máte za zády rozhodčí, někde máte učitele, profesora, někde máte příbuzny nejrůznějších možností jejich nálad. Do mezinárodní soutěže se mohli kvalifikovat jen někteří, ovšem tato skutečnost nebrala žádnému z účastníků odhodlání a chuť se poprat nejen o dobré umístění v kvalifikaci, ale také o životy svých fiktivních pacientů. Nikdy totiž neví, kdy bude nutné, aby své nově získané zkušenosti uplatnili při reálném zásahu. Po jarním úklidu už má českotřebovské sídliště Borek. V sobotu 31. března ho provedlo asi 40 dětí a zaplnilo přitom 2 kontejnery. Organizátorem akce bylo Středisko naděje. To s místními obyvateli pracuje už několik let. Děti, které uklízely, se pravidelně scházejí a svůj volný čas organizovaně tráví v nízkoprahovém zařízení, působícím pod správou tohoto centra. V sobotu 31. března měli děti na programu jarní úklid, ke kterému mohli přizvat i rodiče. Předmětem byla čistota sídliště a přilehlého lesíku. Motivací slíbená sladkost. Za zhruba 2 hodiny práce zaplnili převážně dětští účastníci nepořádkem celé 2 kontejnery. Kromě pohozených papírů, lahví a ostatního materiálu se speciálním úlovkem stala televize, koberec a trosky rozebraného osobního automobilu. Den pro lidice. Tak se jmenuje zajímavá a ojedinělá akce, se kterou přichází občanské sdružení Genové sady Tachovska. Symbolem všeho dění je strom, přesně lidická hrušeň. Vzhledem k tomu, že tady máme genový sad, který by měl právě uchovávat informace o těch stromech a o těch obyvatelích, kteří zde kdysi žili, tak si myslíme, že je symbolický zachovat i tu hrušeň, která vlastně je památným stromem. Je jim proto, že jako jediný ovocný strom přežila vyhlazení Lidic v červnu roku 1942. Pro její roub se bylo přímo v obci, a to už v polovině března. A při té příležitosti jsme se v podstatě poprvé setkali s paní starostkou z Lidic a s občanským sdružením Lidice, které je naším partnerem při této akci. Za Tachov coby iniciátora se slavnostního odebrání roubu zúčastnili jak zástupci sdružení Genové sady Tachovska, tak i města, které je spolupořadatelem celé akce. Hlavní myšlenku prý přímo lidičtí jen uvítali. Překvapilo nás, že jsou tím projektem nadšení a že jsou rádi, že se vlastně další lidé a hlavně žáci dozví o tom, co se dělo a co už se nesmí opakovat.
pro tu budoucnost je to hodně zajímavé, že to bude, protože samozřejmě 70 let už od té akce je pryč, pamětníci nebudou a myslím si, že taková ta hrůzostrašná akce, která byla, je určitě nutno připomínat. Radní Jaroslav Klíma zároveň poznamenal, že jinak se o lidické tragédii hovoří tady u nás a zcela jinak přímo na jejím místě. Když jsme stříhali to z toho stromu, tak zpozdali na vás, kouká to sousoší těch dětí, planina, taková vyhlazená planina, kde nestojí žádný dům, žádné stromy, je to zcela jiný pocit a myslím si, že ten pocit, který tam je, je dobré, když se aspoň těm lidem, aspoň přes ten strom dostane k ním. Den pro Lidice se v Tachově uskuteční v pátek 25. května. Akce začne už dopoledne. Beseda, která se uskuteční dopoledne, bude určena pro žáky a studenty tachovských škol. Mezi hosty budou kromě představitelů obce hlavně také tři ženy, které vyhlazení Lidic přežily. Vzhledem k tomu, že už mají opravdu pokročilý věk a přijedou, tak já si myslím osobně, že pro Tachov je to veliká podsta. Odpoledne se dění přesune do Genového sadu, kde bude roubovanec památné hrušně vysazen. Požehnat by mu měli představitelé církví působících v Tachově. Protože si myslím, že k tomuto tématu i oni mají co říct. Od 16 hodin začne v kyněmže beseda určená pro veřejnost. Na závěr je připraveno promítání filmu Lidice. První dubnovou neděli se v Knapovci odehrál muzikál. Pořadatelem byl osadní výbor ve spolupráci s římskokatolickou farností. Interprety umělci z Litomyšle. Do místního kostela přivezli pašijové hry. Pašije z latinsky utrpení. Je v původním významu vyprávění o Ježíši Kristu. Označují se tak buď přímo evangelní vyprávění, nebo příběhy, které se jimi inspirují. V roce 2010 téma umělecky zpracovali zpěváci, herci a tanečníci z Litomyšle do projektu Živé pašije. Je to muzikálové představení o utrpení a smrti Ježíše Krista, ve kterém účinkuje převážně mladší generace. Dohromady je to okolo 60 lidí, doprovázených živou hudbou ve stylu rockové kapely, smyčcového sextetu nebo žestového tria. V místní části Ústí nad Orlicí v Knapovci se předvedli odpoledním představením v místní kostele. Organizátoři to spojili s velikonoční prodejní výstavou v mateřské škole a občerstvením v duchu lidových tradic a českých Velikonoc. V Prostějovském městském divadle se oceňovalo. Za zásluhy ve školství zde hejtman Olomouckého kraje při příležitosti dne učitelů předal 15 pedagogům čestná uznání a plakety s Janem Amosem Komenským. Je to vlastně druhý ročník, kdy Olomoucký kraj inicioval tady takovouto aktivitu a samozřejmě ocenění se dává za něco mimořádného. Takže když pedagog úspěšně vychovává řadu generací, desítku generací studentů a dělá to dobře a váží si ho nejenom studenti a pedagogický sbor a občanská veřejnost, tak je to důvodem pro to, aby takovéto ocenění odostal. Výběr toho nejlepšího pedagoga napříč celým Olomouckým krajem měl za úkol Výbor pro výchovu a vzdělávání zastupitelstva Olomouckého kraje. Nominace, které ředitelé navrhovali do poloviny února, se týkaly pedagogů středních škol, vyšších odborných škol, speciálních a základních uměleckých škol. Ocenění mohli být v letošním roce také zaměstnanci dětských domovů, pedagogicko-psychologických poraden a domů dětí a mládeže. Za Prostějov přebrala cenu Ivanka Hájková z gymnázia Jiřího Volkra a Marek Moudrý ze střední školy podnikání a obchodu. Jsem hrozně poctěná, protože je to opravdu výsledek mé dlouholeté práce. Na zdejším gymnáziu pracuji už 41 let. Už jsem vlastně v důchodě čtvrtým rokem, ale pořád ještě aktivně učím a snažím se co nejvíc vědomostí předat svým žákům a připravit je co nejlépe na vysoké školy. Kdybych se po druhý narodila, tak zas bych učila matematiku, chemii. Na naší škole, na střední odborné škole podnikání a obchodu, učím od roku 1998 ekonomické předměty a mojí láskou je marketing. Jsem učitel a zatím učitelské povolání mě naplňuje, práce se studenty mě baví, takže učitelskému povolání se budu dále věnovat. S nápadem soutěže o nejlepšího pedagoga přišli představitelé Olomouckého kraje, aby tak vyzdvihli důležitost vzdělání mladé generace a náročnou práci pedagogických pracovníků.
Nový obchodní dům se začne stavět ještě letos, pravděpodobně už v létě. Nacházet se bude v lokalitě na okraji Žďáru, kterou zatím hyzdí neudržované haly zemědělských podniků. Kromě toho, řekněme, širokosortimentního hypermarketu, který bude mít v sobě taky už nějaké vlastně nájemní jednotky s různými koncesemi, jak to u těchto obchodů bývá, tabák, květiny a tak podobně, tak by tam měly být další ještě, řekněme, začátku minimálně dva. Cílový stav je tři vlastně další menší obchody, v nichž ten sortiment by měl být převážně nepotravinářský. Reakce na projekt z řad veřejnosti jsou i negativní. Proti stavbě vznikla petice. Nespokojení jsou hlavně lidé, kteří bydlí v blízkém sousedství budoucího obchodního domu. Nedávno proběhlo i veřejné projednávání. Nám by ani samotná stavba Tyska nevadila, protože ta bude daleko od nás, ale nám bude vadit ten val, který nám chcou vyrovnat si svůj terén a postavit 9 metrů před okny, nějaký 6-metrový val. Tak to nám hrozně jako vadí. Město po projednání územního plánu tuto lokalitu na tento účel vlastně vybralo. A myslím si, že jsme splnili to zadání tak, jak bylo v podstatě územním plánem určeno a tím pádem snad jsme nic neporušili, co by mělo těm sousedům vadit. Mrzí mě nicméně, že se spíš rozhodli cestou, řekněme, nespolupráce než spolupráce. Řešíme to se stavebním úřadem v souladu s platnými předpisy a nic bohužel jiného v tuto chvíli už k tomu s tím dělat nemůžeme, bohužel. Nový obchodní dům se nejdříve otevře na jaře příštího roku. Sjíždět se k němu bude z ulice Novoměstská, propojení s ulicí Jamská pravděpodobně zrealizováno nebude. Zcela netradiční volnočasový klub má od začátku dubna Ústí nad Orlicí. Vznikl z bývalé Maringotky, a to aktivitou skupiny mladých lidí, sdružených pod klubem Exit. Klub Exit pracuje při Jednotě bratrské už třetí rok. Až dosud bylo hlavní náplní pořádání soutěží v deskových hrách. Od dubna přibývá další, v podobě klubu volnočasových aktivit. Hlavní cílovou skupinou sice budou děti od 10 do 15 let, otevřeno však bude pro všechny, bez rozdílu věku. Scházet se budou v nových prostorách vzniklých přebudováním staré Maringotky. Na začátek plánujeme, že Maringotku otevřeme pravidelně každý týden v pátek, a to od 3 hodin do 6 hodin, a potom budou pravidelně měsíční akce, kdy budou větších rozměrů celodenní akce jednou za měsíc. Inspirace ke vzniku klubu přišla od terénních pracovníků z pražských sídlišť, kde se volnočasová aktivita mládeže řeší podobným způsobem. Sehnat vysloužilou stavební Maringotku už bylo dílem okamžiku. Stejně rekordní byl i čas, který od zahájení rekonstrukce po otevření uplynul. Bylo to 1,5 měsíce. Díky projektu, se kterým žádala o dotační peníze, si parta 10 nadšenců rychle poradila také s financováním oprav. Ve finále přišel klub i s vybavením na 30 tisíc korun. Kdo nestihl slavnostní otevření, má šanci prostory klubu zhlédnout 6. dubna. To orlicko-ústecká Maringutka najíždí na pravidelný páteční provoz. Krajskou soutěž v odborných dovednostech žáků ze 4 škol z celého Zlínského kraje hostilo 22. března Uherskobrodské střední odborné učiliště. V organizování soutěže má už značné zkušenosti. V oboru malíř a opravář zemědělských strojů ji pořádá třetím rokem. Ti nejlepší školáci museli předvést, jak umí svařovat, soustružit, zaměřit klikový hřídel, opravit motor nebo rozpoznávat součástky. 6 praktickým stanovištím navíc předcházela teoretická část. Účastnili si vlastně 4 školy, které vyučují tenhle ten obor. Jo, je to škola vlastně ve Vsetíně, z Kroměříže, z Valašských Klobouk a tady z Uherského Brodu. První vlastně 2 místa obsadili žáci z Uherského Brodu. Jmenovitě se jednalo o Tomáše Hanáčka a Lukáše Malinu. Bronzová příčka pak náležela mladým opravářům ze střední odborné školy Josefa Sousedíka ze Vsetína. Vybojoval ji Pavel Orsák. A protože šlo o krajskou soutěž, odborné dovednosti žáků přijel ocenit i hejtman Stanislav Mišák. Je třeba trošku tak jako malinko té rivality, stížárosti jednotlivých škol, jako se předvést, protože samozřejmě vychovávají odborníky pro zemědělství a je dobré se porovnat, je dobré se trošku tak jako vyhecovat. A taky je to samozřejmě o výměně zkušeností, je to o té inspiraci. Hejtman soutěžícím upřímně poděkoval a zdůraznil, že poptávka po šikovných řemeslnících je velká a v kraji se určitě uplatní, obzvlášť v daném oboru. Oprava zemědělských strojů, to je tak pestré, co se týká odbornosti, jo, co se tam všechno dá uplatnit, tak jsou to odborníci žádání do všech možných jiných profesí, nejenom třeba do toho zemědělství.
Akorát, že pořád se nám ještě nedaří ty rodiče přesvědčit, že toto řemeslo má zlaté dno. Snad se ale situace změní a také soutěž, jako je ta v rámci projektu Hledáme mladé technické talenty, přispěje k většímu množství zručných žáků ve školách. Kromě věcných cen od štědrých sponzorů se výherci soutěže pravděpodobně podívají také do zahraničí, možná Itálie nebo Německa, kde si prohloubí své znalosti i manuální dovednosti. V pondělí kolem poledne dorazila ke stadionu na Lapači výprava vsetinských hokejistů ročníku 2000 z prestižního hokejového turnaje Riga Cup, kde si v silné konkurenci vybojovali stříbrné medaile. Byl to třídenní turnaj v Lotyšsku a zúčastnilo se ho 32 týmů z celé Evropy. Domácí výběry byly velmi silné, nejsou to tradiční kluby, ale je to výběr z celé Rigy, což je milionové město, a o to ten výsledek našeho malého města, našeho malého klubu je cennější. Vsetínský celek prohrál až ve finále s domácím týmem 4-0. Předtím jsme několik zápasů vyhráli, takové nejdramatičtější bylo semifinále, které bylo po základní hrací době 2-2 a rozhodl až 8. samostatný nájezd náš prospěch a postoupili jsme do finále. Já si myslím, že máme skvělý tým s báječnými trenéry a hlavně za to může i podpora našich rodičů, kteří byli fakt skvělí. Rodiče, kteří doprovázeli hráče na turnaj, dokonce mají svoji vlastní zásluhu na vsetínském postupu. Probíhalo to tak, že každé ráno jsme si navlíkli dresy, vzali buben a pořádné hlasivky a fandili jsme každý zápas kluku a potřebovali jsme k tomu, aby postoupili, aby vlastně remízoval jeden tým, takový slabý outsider z Finska. Takže ty jsme tak vyhecovali a tak jsme jim fandili, až to dotáhli na remízu, která nám potom vlastně stačila i k tomu postupu. Takže jsme tam nadchli nejenom naše kluky, ale všechny místní fanoušky. Hned po příjezdu do Vsetína bouchali rychlé špunty dětského šampaňského a nechyběl ani přípitek z poháru. Tato parta už je pohromadě další dobu, tihle kluci dobře pracují v tréninku a jak minulý rok v Selamze, kde skončili třetí na obdobném turnaji, tak tento rok v Lotyšsku zúročili práci v celé sezóně.